Lidi ztratili naději a zvířata instinkty. Kam se to ten svět řídí? No prdele. Co? Dneska nám skáče Jirka Langmajer ze střechy. Ty lidi pryč, vyšeňte ty čumily, zavřete dopravu! Mezitím teda on už dopad ve Brně a on dopad do Prahy, takže je to takový filmařský trik trochu. Proč ty blázni skáčou vždycky o Vánocích, chápeš to? Jsem samozřejmě strašně rád, když sem přijede někdo na návštěvu, takže to je fajn, jinak se v Brně točí houšť. Jsme na strechy, nevím, kolik má poschodit, 12, 13, 14? Z dnešní natáčecí den je hodně studený. Takže je tu kosa hrozná. Jsem rád, že aspoň nemusím líst přes zábradlí do té vejšky, to, z toho mám největší radost. Zůstaňte, kde jste, nebo skočím, slyšíte, opravdu, skočím. Pro mě to byla práce jako každá jiná a vlastně svým způsobem zábavná. Pač jsem si zase po dlouhé době spadnul do krabic, ne z velké vejšky, asi z 20 cm, takže dobrý. Tak já mám tady na zádech páteřák, takže to není cítit nic. Štěpáne! Najednou si pamatuju hodně, to jsem padal z prvního patra po hlavě a to mě mohlo být třeba tak 20. A to bych býval skočil klidně z pátého patra, v té době jsem byl úplný blázen ještě. To už bych dneska neudělal. Co se stalo? Good? To je slušný. A normálně to tak. Pustíte ještě?